dneska tam do nového videa a dneska zkusíme napsat Fizimu, jestli vlastně on tady taková malá, jakože je taková hádanka, jaký Fizidrink nám chutná nejvíc. No, tady prostě povrát spíše. Ani jeden, logicky jsem ho neměl. Tak zkusíme mu napsat, jestli já zkusím napsat, aby jsem se chtěl stát jeho členem, jeho fyzikru, takže zkusím napsat hej Fizi, doufám, že se hej Fizi, můžu se stát tvým. Jo, takže zkusíme hej Fizi, můžu se stát tvým můžeš stát tvým členem celým ve tvým fyzikru, ok? Fyzikru. Teď. Já jsem tam fakt napsal. Hej Fizi, můžu se stát tvým členem ve fyzikru, hej. Kámo, mě se máš to brečet. Proč jsem to napsal? Úplně z toho bolí hlava teďka. Jsem motá. Jsem to napsal, ok. Tak vidíme se u dalšího videa, tak zatím čus. Jo, tak zdarec.